Lukáš Voleník, dále Charlie Ebner a ve žlutém povoláku Johan Brückner. Honza Pecina měl špatný start, je tam Johan Brückner na čele, na druhé pozici bojuje Voleník, ale také Honza Pecina bojuje, přátelé, to je veliký tak takové jízdy jsme tady dneska ještě přátelé neměli, tak oprníte! Pojď! Čele byla Honza Pecina! Vyhrát už jenom proto, že má vynikající kolektiv okolo sebe lidí, že tady udělají to velikánské dílo. To je fakt na hraně, ty vole, fakt na doraz. Charlie Ebner a velkým bojovníkem je i Lukáš Voleník. Mladý jezdec, o to druhé místo je stále veliký boj. Charlie Ebner ještě se tam pokouší.